Praha, hlavní město Československé republiky v posledních červnových dnech. Vzpomínáte? Rozjásaly se ulice, barvami a krásou se ozdobila Praha. Začaly slavné a krásné dny první celostátní spartakiády. Šla mládež, jásající a zdravá. Kolik síly a nadšení je v nepřehledných řadách mládeže. Zde kráčí a zpívá šťastná budoucnost našich národů. Tak pozdravovala mladá Praha první spartakiádní dny. A stejně mohutně zněla Prahou první červencová neděle, den slavnostního průvodu účastníků hlavních spartakiádních vystoupení. Pochodují tisíce cvičenců a cvičenek naší sjednocené tělovýchovy. Pouze nadšení se stupňuje u hlavní tribuny, odkud přihlížejí vedoucí představitelé strany a vlády. Šla vlna za vlnou. Stále mohutněji narůstal pestrý průvod 150 tisíc účastníků první celostátní spartakiády. Mohutné průvody cvičenců potvrdili, že náš lid se dovedl sjednotit tak velikému dílu, jako byla první celostátní spartakiáda. Rozjásané, strhující průvody získaly srdce a lásku celé Prahy. A což teprve dějiště mohutných spartakiádních vystoupení, Strahov. Sem proudili po všechny spartakiádní dny tisíce diváků, aby shlédli nádherná tělovýchovná vystoupení, velkolepý obraz vyspělosti a síly naší sjednocené tělovýchovy. Mohutný amfiteátr již zaplnilo více než 100 000 diváků. Na seřadišti je rušno. Naše půvabné mládí, dorostenky se radostně připravují na vstupní pochod branami borců. Radostný potlesk vítá teď krásný a ladný nástup i cvičení dorostenek. Jsme svědky nádherné podívané. Toto jsou přísaha, díky a pozdravy.
na pochod před dalším krásným výsledkům naší sjednocené tělovýchovy. Ve městech, městečkách, až po nejmenší vesničky naší vlasti. Ano, i odtud, z našeho venkova přijeli tisíce příslušníků dobrovolné sportovní organizace Sokol a zaplnili zelenou plochu stadion. Jsme nadšeni bohatým a pestrým cvičením DSO Sokol. Krásou a ladností pohybu se vyznačovalo jedno z nejhezčích spartakiádních vystoupení, cvičení žen revolučního odborového hnutí z Kužely. Potlesk statisíců rukou letí vstříc nastupujícím cvičencům revolučního odborového hnutí. Jejich trojstupové proudy doslova zalévají celou plochu Strahovského stadionu.
slavná sovětská armáda, učitelka a vzor naší československé armády. S tímto vědomím a hrdostí vystoupila na zelené ploše stadionu i naše armáda ve dnu ozbrojených sil. Píseň dolinami. Sovětský voják krví platil za ní. A aby mír nám kvetl lučinami, k přísaze lid můj ozbrojil mne zbraní. A tak s ní čestně dennodenně cvičím, abych si pro boj ukul odvahu. Bude-li třeba, abych vrahy ničil, pak jako vítěz splním přísahu. Už 10 let zní píseň dolinami. Píseň o novém rozkvětu naší země, o lidech se šťastnou budoucností. A v našem novém mládí vykvétá opravdu světlá, radostná budoucnost. Nová směna nastupuje i zde na Strahově ve stejnojmenné skladbě. Je jich téměř 12 tisíc cvičenců a cvičenek, žáků hornických, hutnických, železničních i jiných odborných učilišť, státních pracovních záloh. Budoucí spojaři, soustružníci, chemikové, strojaři, stavbaři, traktoristé a kombajnéři, nová směna, pracující mládež, budoucnost Československa. Budoucnost naší kvetoucí vlasti zůstane v dobrých rukou. Nová směna nastoupila a je hodna názvu Nová mládež, mládež Gottwaldova. Úchvatný obraz první celostátní spartakiády na filmovém pásu je bohatým a cenným dokumentem. Nebude však už dlouho trvat a na plátnech našich kin spatříte mohutný obraz spartakiády barevně. Budou to dva barevné celovečerní filmy, první o vystoupení našeho mládí a druhý z ostatních mohutných spartakiádních dnů. Oba barevné celovečerní filmy dokončuje na Barrandově hlavní režisér spartakiádních filmů, nositel Řádu republiky Martin Frič, spolu se střihačem Janem Kohoutem. Dlouhá, namáhavá práce se chýlí ku konci.
Barevná krása na filmovém pásu se brzy rozběhne v kinech po celé republice. Znovu se rozjásá a v barvách zaskví nádherný obraz spartakiádních dnů. Znovu se rozvlní zelená plocha stadionu rytmem a krásou tělovýchovných vystoupení. Celostátní spartakiádu nezapomeneme.